Tak, hezký den. Mé jméno je Matěj Gregor, přednáším primárně na VUT v Brně, na Fakultě informačních technologií. Pro ty z vás, kteří tady byli minulý rok, tak nebo se dívali třeba na záznamy nebo na ty prezentace, co bylo na minulém semináři, tak tam byla taky jedna prezentace, která popisovala cestu IPv6 za standardem. Možná pro ty z vás, kteří se na to nedívali, vzniká otázka, proč vlastně IPv6 by se měla nějakým způsobem standardizovat, když to vlastně teď RFCčko má a cokoliv má RFCčko, tak je samozřejmě standard. Ten důvod, proč se vlastně v rámci IETF vznikla ta iniciativa prohlásit IPv6 za standard, je ten, že z pohledu RFCček nejsou všechny RFCčka rovné, některé jsou si rovnější, s tím, že původně byla nějaká hierarchie popsaná v RFC 2026, kdy jsme měli nějaké tři stupně proposed standard, draft standard a internet standard, s tím, že ten internet standard, to znamená ten cíl, kam se ten protokol chce dostat, aby byl vlastně jako kdyby stabilní a nejrozšířenější, tak tam IPv6 nebyla, byla ve fázi toho draft standardu. A ten mechanismus, jak funguje teď, je vlastně, nebo ten rozdíl mezi tady tím, je zejména, že pokud je něco označeno za internet standard, tak se považuje, že ta protokol, ten návrh toho protokolu je dostatečně stabilní, to znamená, nejsou tam změny, pokud to budete nasazovat, tak tam nebudou problémy s kompatibilitou a prostě to bude tak nějak fungovat. To znamená, chtěli tady tuhle šestku dostat do tady toho stavu. Existuje celá řada dalších RFC standardů, například Experimental Information Level Best Current Practice, které jsou označovány jako RFCčke, mají číslo a podobně. Nicméně z toho pohledu nevyjadřují názor té majority lidí v rámci IETF, a to znamená, často dokumentují pouze třeba z nějaký mechanismus, který se teďka používá, to znamená, nebere se to z toho standardního pohledu jako nějak extra důvěryhodné. Minulý rok jsem tady vlastně popisoval tu cestu IPv6 protokolu za standardem s tím, že původní idea byla vlastně tady ty hlavní dokumenty popisující jednak IPv6 protokol, ten základ, a potom popisující ty nezbytné součásti ICMP, DNS, adresní architekturu plus autokonfiguraci prohlásit za standard jako takový. A povedlo se to u těchto čtyřech RFCček, to znamená, ta situace, která je teď, je úplně stejná jako minulý rok, a s tím, že teda poté, co ten hlavní, nebo ta specifikace IPv6 protokolu, která předtím byla v RFC 2460, se vlastně předělala do toho internetového standardu, takže teď IPv6 jako taková už má tu nálepku internet standard. Byla tady, nebo ten cíl byl, jak už jsem říkal, ty všechny hlavní protokoly nebo ty hlavní RFCčka přenést do toho formátu internet standard, s tím, že byla rozpracována minulý rok práce na RFC 4291, která se zabývá adresní architekturou nebo na rozdělením adres v rámci IPv6 protokolu. Tam to vlastně nijak nedopadlo, to znamená, ta standardizace tady toho protokolu nedošla nebo nedospěla k nějakému konsenzu. Neshodli se ti lidi na to, aby ty změny, které tam tady do toho původního RFCčka zahrnuli, tak, aby se nějakým způsobem promítly do standardu. Jenom pro připomenutí, v čem tam byl hlavní problém? Ten hlavní problém byl tady v téhle části. Obecně všechny IPv6 standardy nebo majorita z nich popisuje adresu 128-bitovou, kterou rozděluje na část určenou pro síť a na část určenou pro hosta. To znamená, máme network ID, máme host ID, stejně jak to máme v IPv4, s tím, že majorita těch RFCček s tím pracuje tak, že ty části nebo pro tu síť je alokováno N bitů, co znamená, že pro hosta je alokováno 128 minus N bitů. Problém je v tom, že 4291 RFCčko v jedné části říká, že interface ID are required to be 64 bits. To znamená, pro tu část,
určenou pro koncové zařízení, je vyžadováno 64 bitů. Což je trošku problém, protože v praxi se to takhle striktně nedodržuje. Jsou tady třeba z point-to-point linky, které používají /127. Jsou tady sítě, třeba jak bylo zmíněno v rámci mikrotiku, které používají nebo nemají rádi /127, používají /126. Některé exchange pointy používají /120 a podobně. To znamená, cílem tady bylo nějakým způsobem tuhle striktní část tam odstranit a přenést ji třeba do nějakého doporučení. To znamená, obecně ta adresní architektura by neříkala nebo nevyžadovala striktně tady tuhle hranici, ale bylo by to například řečeno v nějakém dalším dokumentu, který by říkal, sice to může být variabilní, nicméně používejte 64, nebo tohle je doporučováno. A tohle vzbuzuje v rámci IETF řadu emocí, to znamená tady tohle odstranění, nebo obecně, pokud se šahá na tu hranici 64 bitů, vede to k tomu, že si někteří píšou RFCčka proto, aby opodstatnili jednu část, někteří si píšou RFCčka proto, aby opodstatnili tu druhou část. A vlastně ta situace, jaká je, že jsou dva nesměřitelné tábory a k dohodě nedošlo. A na druhou stranu nějaký posun přeci jenom je, protože vzniklo třeba RFCčko 7217, o které už zmiňoval se Ondra, který se dá použít v rámci automatické konfigurace a které je teďka doporučováno jako použít pro vytvoření právě toho IDčka pro část toho koncového zařízení. Tohle je de facto vygenerování toho koncového ID náhodně s tím, že se tam bere ještě ten prefix, to znamená, aby to náhodnost bylo jenom součástí v různých prefixech a ve stejném prefixu se ta adresa neměnila. Výhodou nebo nevýhodou, záleží na úhlu pohledu, je, že tohle RFCčko představuje nějakou obecnou funkci a ho nezajímá, jak moc velký ten prefix je nebo není. To znamená, teoreticky jste schopni použít tady tohle RFCčko a vygenerovat si náhodných nebo pseudonáhodných a stabilně náhodných prodaný prefix počet bitů tak, jak potřebujete. To znamená, pokud máte síť délky /120, tak se vám vygeneruje pouze 8 náhodných bitů. Pokud budete používat něco jinšího, tak se vám to doplní. To znamená, pokud budete používat třeba delší prefix než 60, nebo kratší prefix než 64, to znamená třeba 63, tak se vám doplní ten zbytek. Obecně tohle, někteří to nemají rádi, zejména lidi z Google, což je vlastně ten stejný mechanismus, oni vyžadují striktní hranici u 64 bitů a zahození DHCP a jedou jenom v tom formátu Slacku. Například OpenBSD, myslím, tuhle část implementovalo, to znamená, je to systém, ve kterém jste schopni poslat přes router advertisement zprávu prefix delší jak 64 bitů a ten systém si ten zbytek doplní a normálně to nakonfiguruje na daném rozhraní. Pravděpodobně to ostatní operační systémy asi dělat nebudou, zejména Windows, Android určitě ne. Ti tohle rádi nemají, jak už jsem říkal, a podobně. To znamená, tady tyhle spory zatím byly důvod, že se vůbec nepodařilo dosáhnout konsenzu, tudíž z pohledu té standardizace ta práce vpadla vniveč a zatím dál nikam nepokročil. A pokud se vrátím v téhle části, tak jediná část, kde se pracuje nebo kde se snaží a nějakým způsobem teď v rámci IETF posunout ten standard, je tahle část poslední, to znamená, je to RFCčko popisující temporární adresy v 600, taky už o tom tady byla řeč, to znamená adresy, které se vám pravidelně mění. A tady do toho se vlastně nějakým způsobem teďka integrují prozatímní dodatky, které tam teďka byly. Takže tohle je takzvaný working progress, na ten zbytek se ani nešahá. A ty hlavní tři, které jsou tady nejpodstatnější, tak pravděpodobně ten konsenzus tam bude extrémně těžké dosáhnout. Jaké jsou novinky za poslední rok v rámci nějakých dokumentů? Zatím tohle, co jsem popisoval, je ta část popisující tu cestu za standardem.
A na druhou stranu vzniklo v rámci těch skupin pracovních i nějaké RFCčka. Další. Jedním z nich je nějakým způsobem RFC 8319, které popisuje nebo nějakým způsobem upravuje maximální timeouty nebo časoveče, které se používají v rámci router advertisement zpráv. To původní RFCčko říkalo, že maximální čas třeba pro router lifetime je 9000 sekund pro retransmission nebo ten router advertisement interval by měl být 30 minut, to znamená po 30 minutách by se to mělo ten router advertisement zasílat znovu, plus default lifetime by měl být taky 9000 vteřin. Ukazuje se, že zejména na Wi-Fi sítích router advertisement zprávy, které jsou zaslány multicastem, tak to je problém. To znamená, tyhle časovače se posunuly na tu maximální hranici, kterou tam je k dispozici, 16 bitů. Neznamená to tady tahle část, že by se teďka všechny sítě měly předělat a tuhle hodnotu používat jako tu výchozí. Je to jenom taková, řekněme, semantická záležitost, že nemáme RFCčko, které by nějakým způsobem striktně omezovalo ten router lifetime třeba na 9000, když chceme mít síť a tu hodnotu tam natáhnout. Protože pokud bychom teďka vlastně nastavili tu RA zprávu a router lifetime třeba na 6 hodin, tak z pohledu standardu jsme nekompatibilní, protože ten původní říká, že ta hodnota je maximálně 2,5 hodiny. To znamená, ve výsledku se o nic neděje, je to jenom kosmetika a nemusíme se tím extra nějak zabývat. Vzniklo další RFCčko 8273, které je označeno jako informační, to znamená popisuje jenom nějakou zkušenost v rámci nasazení v jedné sítě. Ta síť je Comcast, to znamená jeden z obrovských operátorů v Americe, zejména na DOCSISu a na Wi-Fi. Má hodně Wi-Fi APček, kde nabízí podobně jako UPC, třeba z Comcast Free pro ty zákazníky, kteří ho mají předplacený. A oni se snažili řešit jednak accounting, to znamená nějaké požadavky, které máme i teď v nějakého způsobu dohledání, a jednak izolaci na L2. A vyřešili to způsobem, že každému zařízení, mobilu třeba, nebo koncovému klientovi přidělujou unikátní IPv6 prefix, který je mu poslán pomocí Slacku, to znamená pomocí zpráv router advertisement. Jak to funguje v tom standardním stavu? Už to popisoval Ondra v té první přednášce. Pokud máte současnou síť a klient si žádá pomocí zprávy router solicitation o informace, v jaké síti je připojený, tak mu vlastně přijde zpráva router advertisement, ve které je informace o prefixu, a tahle zpráva je odeslána na multicastovou adresu pro všechny koncové zařízení. To znamená, v té koncové síti je ta zpráva doručena všem a každé zařízení si tuhle informaci může vzít a z toho prefixu si vygenerovat vlastní IPv6 adresu. Tak jak to funguje z pohledu toho RFC 8273, je, že vy si pošlete, nebo vaše zařízení mobil si pošle tu zprávu router solicitation s tím, že ten směrovač mu pošle router advertisement, nicméně v rámci té cílové adresy už nejsou všechny uzly, ale je tam pouze ta link local adresa toho zařízení, které se ptalo. A v rámci téhle zprávy je mu alokován specifický prefix, který je určen pouze pro něj. To znamená, pokud se ptá další zařízení, tak je mu přidělený jiný IPv6 prefix. A to znamená, každé zařízení má potom jednoznačný 64-bitový prefix, který je určen pouze pro něj. Trošku je problém, nebo zase záleží na úhlu pohledu, protože z pohledu směrovače, pokud to chce mít nějakým způsobem deterministické, tak si tam potřebuje udržovat nějakou binding table, to znamená z toho bestavového původního Slacku se částečně dělá obdoba DHCP, a ono to de facto i je, protože tohle je de facto mechanismus zabraňující nebo snažící se vyřešit problém Android telefonů, kteří odmítají udělat DHCP nebo podporovat DHCP, a tady tímhle mechanismem jsou ho schopni konfigurovat to koncového zařízení tak, aby to bylo vlastně unikátně dohledatelné.
Spálíte tím kompletně třeba pro shared segment celý 64 bitů, protože vlastně používáte, tu spodní část vás vůbec nezajímá, používáte jenom tady nějakých třeba 32 bitů, pokud máte slash 32 určenou pro váš segment. Nicméně z těch adres 6 je docela dost, takže to není zase až takový problém. Vyšel další standard RFC 8305, což je Happy Eyeballs verzi 2. Pro ty z vás, kteří Happy Eyeballs neznají, jedná se o mechanismus, kdy se klient zároveň zeptá na překlad adres nebo doménového jména jak čtyřkou, tak šestkou, respektive zeptá se jak na čtyřkový, tak šestkový záznam, proto aby nedocházelo ke zbytečnému timeoutu při navazování spojení. Protože pokud je třeba šestka rozbitá, tak se automaticky přepne na čtyřku a tím pádem se jako kdyby maskují ty problémy, když je jeden protokol rozbitý. Existuje ta původní implementace, už tady s námi nějakou chvíli je, tohle je jenom nějaká forma aktualizace a upřesnění, takže zase z toho pohledu nás to nemusí extra zajímat, protože se nejedná o nějaké velké změny. Jsou další návrhy v rámci IETF a těch z pracovních skupin Sixman a V6Ops, které se snaží řešit nějakou problematiku. A jeden z nich je takový asi nejvíc nějakým způsobem diskutovaný, a to je segment routing. Cílem tady toho návrhu je po asi třetí už vytvořit mechanismus, ve kterém jste si schopni předepsat cestu IPv6 paketu v rámci vaší sítě. To znamená, vy si do paketu, který odesíláte, řeknete, že má jít přes routery R1, R2 a R3 a ten paket takhle jde. To znamená, nevyužívá se principu směrování na základě destination adresy, ale využívá se směrování na základě informací, které jsou uvnitř toho paketu a na základě source adresy. Pro ty z vás, kteří operují nějaké sítě, tak pravděpodobně tenhle mechanismus znáte pod pojmem source routing, to znamená díváte se a zacházíte s tím provozem na základě zdrojového prefixu, než na základě cílové adresy. Původně ten koncept byl třeba už navržen v rámci router nebo v rámci rozšířené hlavičky routing header, která byla označena jako deprecated, protože to vede k nějakým bezpečnostním problémům. Tady se snaží tyhle bezpečnostní problémy obejít a nějakým způsobem se s tím vypořádat. Je otázka, jestli se jim podaří najít nějakým způsobem konsenzus, protože tenhle standard, to znamená ta klasická specifikace IPv6 standardu, říká, že jakékoliv zařízení po cestě mezi zdrojem a cílem nemůže zasahovat do toho obsahu toho paketu. Nicméně přesně tady tohle ten segment routing dělá, protože zařízení dovnitř pracují na základě té rozšířené hlavičky a upravují. To znamená, ten paket se nafukuje, smrskuje na základě toho, jak oni se tam odstraňují například ty šestkové adresy, přes které to jde. Celá ta iniciativa je tlačena CISKem, a na to, aby si to podchytili, tak na to RFCčko v tom původním názvu napsali asi 25 lidí, což samozřejmě dává větší důvěryhodnost, že tam víc lidí. S čímž narazili, protože podle RFCčka je umožněno mít maximálně 5 autorů, ale což pak v dalších verzi upravili. Nicméně je to ten mechanismus. Oni se to s nějakým způsobem tlačí, protože jim to přináší z jejich pohledu nějakou výhodu. Pokud se podíváte na tuhle stránku, tak tam mají pěkné marketingové video, nic neříkající teda, ale že ten segment routing je spása. Zábava je i v rámci tady toho draftu, na který přišli tím, že se někdo spustil v rámci IPv6 only sítě TCP dump a zjistil, že mu tam chodí i IPv4 pakety. Což je samozřejmě z jejich pohledu problém, protože proč by na IPv6 síti měly chodit čtyřkový pakety. A tudíž si vymysleli, že do RA zprávy nebo do té zprávy ohlášení směrovače přidají flag,
kterým říkají, že to koncové zařízení, když uslyší tuhle zprávu s tímhle flagem, tak by vůbec nemělo používat IPv4 konektivitu. Tady s tímhle je obecně problém, protože pokud by to implementovali operační systémy, tak se vám otvírá další vektor útoku, který už v rámci těch zpráv RA máme docela hodně. To znamená, pošlete si jednu zprávu a vypnete všem IPv4 konektivitu. Nicméně ta odezva je zatím taková chladnější, protože operátorům to přijde zbytečné. Pokud by něco chtěli takového už udělat, tak to odfiltrují na základě Ethertypeu na přístupovém zařízení. Z pohledu operačních systémů, tak těm se do toho taky moc nechce, protože nemají moc popsané, co mají dělat. Oni tam v tom RFCčku nebo v tom draftu teďka je řečeno, že při přijetí téhle zprávy by to zařízení nemělo poskytnout nebo se nemělo pokoušet o žádnou IPv4 operaci, nicméně není řečeno, co se pod tím má skrývat, to znamená, jestli tím, že si vygenerujete link-local IPv4 adresu, tak jestli je to OK nebo není. Navíc should není tak jako must, to znamená, vy si to teoreticky můžete zdůvodnit, že si to používat můžete, to znamená, je to takový z mého pohledu docela paskvil a vcelku zbytečný. Ale je kolem toho minimálně dost zábavy. Existuje další draft, který říká, že se RAčko může použít pro nějakou jednoduchou variantu multihomingu. Pokud byste se chtěli podívat na video, tak bylo teďka na RIPE v Marseille s tím, že ten mechanismus, jaký je tam představen, pošle se zpráva RA, ve kterém pokud nemáte aktivní uplink, tak nastavíte pro ten prefix, který odebíráte z toho uplinku, preferred lifetime u toho prefixu na 0, s čímž pádem ty adresy, které jsou přiděleny tam koncovém zařízení, jsou označeny jako deprecated a neměly by se používat pro odchozí provoz. Nezmiňuje se tam, co se používá pro příchozí, to znamená, ta problematická nebo ta implementace a fungování je dost problematická. A bylo to vlastně i v rámci téhle diskuze řečeno, že to v praxi moc nefunguje. Nicméně předpokládám, že z toho časem bude RFCčko. A jsou další nějaké dokumenty v rámci obou těch pracovních skupin, které asi nejsou moc nějakým způsobem zajímavé. A požadavky, co by měly poskytovat IPv6 routery, a tam si de facto každý píše, co chce. To znamená, teďka se tam přidávají všechny přechodové mechanismy, které jsou v kurzu, všechny směrovače musí poskytovat YANG a NETCONF a podobné věci. Z pohledu IETF je to taková práce, kterou se tam někteří lidi baví, z pohledu výrobců to stejně ignorujou, takže to asi je taková, někteří lidi to vykazují jako činnost, ale je to otázka, jestli to má nějaký smysl vůbec. Tahle část, nebo tohle RFCčko, které už je teďka v RFCQ, je vytvoření nějakého nebo nějaké stránky v rámci IANY, není podstatný. Node requirements je to samé, co requirements for router a tak. To znamená, z pohledu té standardizace IPv6 a posunutí na ten internetový standard, tak tam se ten vývoj zatím zastavil. Jediná práce, která je právě na těch temporálních adresách. Ten zbytek není konsenzus, to znamená, žádným nebo dál se nepokračuje. Předpokládám, že to tak zůstane, protože ten marketing, že IPv6 je internetový standard, to už se podařilo dosáhnout a ten zbytek už vcelku nikoho nezajímá. Jsou velké diskuze, zejména k tomu segment routingu, to znamená, předpokládám, že o tom se ještě bude slyšet. Cisco to z nějakého důvodu tlačí, takže pravděpodobně to i protlačí do nějakého formátu RFC a pak se uvidí, co dál. Za mě teda vše. Tak, děkujeme. Žádný dotaz nevidím, ani žádný prostor nedáme. Přetekli jsme tady do přestávky a bylo by škoda neužít si přestávku, takže tady ještě jednou poděkuju Matěji Gregerovi. Děkuji.